Dobrý den, přeji hezké dopoledne. Jak bylo řečeno, nazval jsem to hltání očima. Dámy a pánové, vážení kolegové, vážená komise, toto vyprávění o tvůrčích, společenských a životních postojích i o vztahu k současnému světu, z čehož je odvozen způsob mé výuky sochařství na pražské AVU, si dovoluji otevřít antropologickým putovním monumentem Tour 2010. Ten je vyroben z dálkového autobusu Volvo. Objekt symbolizuje nové propojení vědomí lidstva v současném globalizovaném světě, ve kterém jsou si národy, kultury, etnika blíže někdy zdánlivě, než tomu bylo dříve. Přestože výhled ze sedadel máme velkolepý, řízení je cestujícím skryto. Smysl a cíl našeho dočasného výletu lidstva na planetě Zemi je neznámý. Toto mystérium symbolizuje kosmická roura na místě řidiče, na které tolik spoléháme. Pocit tajemna, okouzlení, neprobádatelnosti je pro mě v umění zásadní. Je cítit v každodenní banalitě, za náboženstvími, v ateismu i za vrcholnou vědou. Nikdo nemá jistotu. Vědci připouštějí za vrcholnými objevy, které prokazují neprobádatelnost dokonalého přírodního systému, přítomnost čehosi nadpřirozeného, symbolicky stvořitele. O tom také často mluvil věhlasný antropolog ekonomie a práva Jalské univerzity Leopold Pospíšil, když jsme spolu s mojí ženou Barbarou Šlapetovou s ním mnohokrát konzultovali naše expedice do džungle Nové Guineje, kde on působil v 50. letech a jehož dokumentární film jsem zkráceně promítal uvnitř dálkového autobusu. V objektu Tour jsou shrnuty mé vlastní zážitky setkávání kultur při vstupu posledních přírodních národů do světa globalizace. Věda i umění nasávají, zkoumají svět smysly. Věda verifikuje, vyvrací či potvrzuje hypotézy. Sleduje funkci. Pomocí umění se nepřeneseme z bodu A do bodu B, ale do jiných dimenzí. Umění nám umožňuje žít život intenzivněji. Již od doby jeskyních maleb právě pomocí umění člověk komunikuje s tím, co jej přesahuje. Souvisí to s rituálem, který ovlivňuje život k lepšímu a předurčuje to, co bude potom. Protože nelze studentovi umění dát univerzální návod, co a jak má přesně dělat, je dobré objasnit mu v raných ročnících povahu teritoria moderního umění, ve kterém funguje jako individuální bytost se svými souputníky či se skupinou a uvádí na svět svůj pozoruhodný novátorský pohled, v čemž tkví dobrodružství i úskalí této profese. Pozice tvůrce je jiná než v dobách před vědecko-technickou revolucí, kdy téma a kánon byly jednotné a umělci rozličných oborů svorně v cechách sloužili církvi či měšťanstvu. Už v dětství jsem si zvykl na osvobozující pocit extáze, kdy jste jenom vy a vaše vize. K tomu vedu i své studenty, aby mimo jiné tento pocit vyhledávali. Nikdy jsem se nerozhodoval, čím budu, nikdy jsem nepracoval, celý život si hraju. Jako únik z šedi socialistického sídliště jsem si modeloval krajiny, stavěl lodě, letadla, krajinné scenérie, daleké světy za železnou oponou, které se daly navštívit pouze ve snu. Nejzajímaly mě plastové modely, které se daly koupit, bavilo mě si vše vymýšlet. Táta doma maloval a já si vedle šťoural svoje. Měl jsem často zakázanou televizi a tak jsem si postavil vlastní tak, že jsem do krabic zasazoval akční scény podle své fantazie a psal jsem si k tomu na čtvrtky papíru ilustrované příběhy. Byly to malé knížky. Což je krabice, jsem chtěl uchopit děj, jako prožít zastavenou scénu v televizi. V cyklu Krabice, police, ale i rám, čisté tvůrčí esence modelů mých dětských vesmírů krystalizuje na konstrukcích třech starých předmětů. Byl to začátek mého sochařství i cestování. Hledání dětsky zvědavé duše a vrozené tvořivosti, kterou je dobré si uchovat po celý život, souvisí s výběrem uchazeče ke studiu. Při samotné obtížnosti definovat, co to vlastně talent je a z jakých vlastností se skládá, kdy se zjeví, zmizí či promarní, se snažím s Michalem Cimalou u zkoušek najít bytost, která má vrozenou tvořivost, vášeň, posedlost, přirozenou umanutost a schopnosti.
Je dobré to vše podpořit, neudusit a přidat do bývavy poznání řemeslné a vědomostní. Nejdůležitější je generační kontakt. Pedagog by měl být pravdivý, aby se student mohl poučit nebo vymezit a měl na co vzpomínat. Vzpomínám si na profesory dřívějších časů, inspirativně živelného Karla Nepraše, či na přesné a minimalistické korektury Aleše Veselého, kdy řekl: myslíš? Nevím, nevím. A o měsíc později. Ale jo, proč ne? Strašně mě to nakoplo. Nemůžu zapomenout na hravej konstruktivní přístup Mariana Karla, kde jsem studoval postgraduál na UMPRUM. Jejich spirit v budově stále cítím a snažím se ho udržet. Byli zdrženliví při odpovědi na otázku, co je to umění. Hugo de Martini zmiňoval rozhovor s Jiřím Kolářem nad dílem Hanse Arpa. Člověče, dva kusy zabroušený překlišky, leda byly natřený barvou a funguje to. V tom musí být nějaký šamanství. David Lynch v knize Catch the Big Fish o meditaci a soustředění tvorbu přirovnává k rybaření. Na malé ryby, malé nápady, postupem času loví ty velké. O třídění vnitřního a vnějšího vesmíru je právě cyklus od kuchyně k Saturnu. Pomocí vnitřního, subjektivního jsem se snažil uchopit vnější svět a poslat zprávu do prostoru k ostatním. O to zřejmě v umění jde, aby to chytil co největší počet lidí a bez pomoci mluveného slova v sochařství, upřesňuji, aby to chytil co největší počet lidí a bez pomoci mluveného slova, kterým to přinese do té doby nepoznaný zážitek. Přelutnost takového zážitku vidění je v soše nenasytné oči, kde hlavy jako střepy lesní tmy, jedna zornice je rozšířená pohledem do vnější tmy, druhá stažená pohledem do vnějšího světla, tematizují propojování vnitřního s vnějším. V té soše vyprávím o vlastním zvláštním prožitku, jak jsem sám byl ze všech stran hltán nespočetnýma očima pralesa. Tento zážitek se pro mě znamenal dotek s animistickým způsobem prožívání vnímané skutečnosti. Pro mou dialektiku vztahu vnitřního a vnějšího je příznačné, že určujícím je u ní spíše ono neviditelné vnitřní. Upozorňuji studenty na důležitost adekvátního měřítka pro danou myšlenku a místo. Kreslení denních záznamů a zapisování si myšlenek, které jsou potom rozvedeny v drobných objektech. Ty ukážou, pro které sdělení je nutné větší měřítko. Některé slouží jako modely k velkým sochám. Když je věc drobná, divák do ní nahlíží, je snivá, roztomilá, příruční. Nebo s ním komunikuje fyzicky, rovnoceně, jako bytost, a to je pak lidské měřítko. Cítím ho někde kolem 2,20 m. Ale když mají sochy symbolizovat něco, co člověka přesahuje, do čeho se dá vstoupit, nebo co kolem nás proplouvá, tak už to musí výrazně přesáhnout výšku figury. Nicméně bráním se slovu monumentální, protože takové jsou podle mě třeba objekty Aniše Kapura, Richarda Serry, Gormleyho Anděl Severu či Mark di Suvero, které dominují krajině či městu. Pro současné české sochařství monumentalita v pravém slova smyslu není charakteristická. Není to ani tak o penězích, jak se říká, ale je to dáno podle mě spíš geopoliticky. Tuto popartově secesní sochu ptáci, kdy hřbitovní holubice a pískací gumové kačátko z koupelny jsou spolu průvodci počátkem i koncem, ukazuje záměrně proto, že v době, kdy pro mě bylo důležité zvětšování měřítka reálných předmětů, jsem se setkal náhodně v Guggenheimově muzeu v New Yorku s Alešem Veselým právě na výstavě Klase Oldenburga, kde jsme si popovídali o rozdílu evropského a amerického přístupu. V dalším cyklu zvané Momentky, neboli Krajina prchavých pocitů, jsem se snažil zhmotnit neviditelné a vyjádřit pocity neovlivnitelnosti určitých věcí. Sochy nepolapitelná momentky, zjevení záclonatky. Stopa
Stopa věčného poutníka před sebou vzdouvá vír kapitol budoucnosti, což je Den co den, zasvěcené Janu Amosi Komenskému. Téma poutnictví je pro mě zásadní, protože nerozděluji mezi cestou krajinou Šumavy, která pro mě navazuje na krajinu západní Papuji. Musím zde zmínit fascinující a inspirativní čin Franty Skály, kdy došel do Benátek pěšky a cestovní deníky tam pak vystavil na Bienále. Při výuce kladu důraz na environmentální myšlení, když se socha rodí, tak už bychom měli většinou cítit, kde a jak by mohla fungovat. Socha by neměla místo jen dekorativně dotvářet. Měla by mu dávat další duchovní rozměr. Některá socha je předurčena pro otevřenou krajinu, pro hranici vody a souše, jiná souvisí s lesem či architekturou. Když se socha či objekt představuje v galerii, je to neomezená svoboda, ale zkušenost s reálným prostředím je nenahraditelná. Zjistíte, jestli je vaše poselství schopné žít pod širým nebem či v otevřeném prostoru. Určité věci, které divák pochopí v azylu galerie, můžou být venku naprosto nesrozumitelné a prázdné. Příběh, myšlenka, která získává fyzický rozměr, je pro mě zázrak. Výrazové prostředky se vyvíjejí, nová média, konceptuální umění, nové technologie, sochařství obohacují. Protože socha je pořád nezastupitelná, a protože v člověku nemůže zmizet vášeň pro hmotu. Vizuálním uměním je možné vyjádřit věci, které jsou jinou formou komunikace nezdělitelné. V mém případě je to socha v nejširším smyslu slova. Proto při výuce vnímám a kladu důraz na nonverbální způsob přenosu informace. Je i důležité naznačit studentovi, kdy se dostává mimo teritorium oboru, aby mohl volit jiné adekvátní metody a výrazové prostředky. Řeším sobě, a tedy i ze studenty, jestli je myšlenka nosná, jestli to má nějaký vztah k současnosti, jestli to má smysl, jestli to není moc socha a jestli to není málo socha. Když je vidět moc úsilí, moc zpracovaného materiálu na úkor myšlenky, říkám tomu moc socha. Málo socha je věc, která nedrží, není schopna se prosadit, žít sama o sobě bez jakýchkoliv vysedlivek. Chci, aby moje sochy působily jako úkazy, zjevení, jakože se to jen tak stalo, že ta věc má nějaké sdělení. A právě vztahy lapené pod metalickou kůži vyjadřuje cyklus čisté nebe. Na ukázku sochy Úsvit a to umí jen nebe. Pod povrchem krajiny, rozpínající se mezi dvěma kramy, plují dvě bytosti opačnými směry, ale až obkrouží tvar, mohou se setkat na druhé straně. Brýle staříčkých manželů v obětí pod jednou kůží vymezují prostor sochy spolu, proto, co viděli jen oni dva, níž dvě bytosti splývají v jednu. V experimentálním cyklu Špinavé nebe jsem chtěl vyjádřit barokní vanitas o krátkosti lidského života, o pomývosti materiálních opojení. Vykopal jsem díru a použil jsem ji jako formu. Objevil se tvar a pryskyřice při laminování na sebe vzala lepivou půdu. Postavené do prostoru proti divákovi to vypadá jako astrální mrak i bytost zároveň. Zdar v zemi se stalo nebe, tvář má oválenou v líně, zezadu je prázdné jako díra a lesklé jako vlhký vnitřek těla. Čemuž předcházela zkušenost papuánskou domorodou filozofií, podle níž se všechno odehrává v patrech. Pod zemí je přilepené další nebe a pod ním je další. Úplně stejný svět, jako je ten, v němž žijeme. Když se podíváme do mraků, tak nad nimi spočívá ještě jedno, zase úplně stejné, třetí patro. Příklady jsou zástupní stopa modelku Sumury zasněná, kde se dva proudy záře prodírají mračny, splývající přes oči jako sklopená víčka. Pod vlivem papuánských cest se do mých soch dostal existenciální pocit zrodu a zániku. Objevuje se v nich nebe propojené ze zemí, protože se tam brodím v bažině a v hustém dešti, doslova se procházím mraky, jako bych byl v nějakém nálevu vesmírného organismu. Vnímám najednou věci, které jsou neviditelné. Na samém konci civilizace se o ní i
i oni, i o sobě dozvíte nejvíce. Oblast, kde panuje čistý animismus, má pro mě jako pro sochaře, který balancuje mezi realitou a abstrakcí, velkou duchovní hloubku. Ta spočívá v konfrontaci mého myšlení s chápáním reality domorodců, kteří zase nemají žádnou hranici mezi přirozeným a nadpřirozeným. Papuánská poznání vzhledem k vzájemnému dialogu a vážení slov při setkávání odlišných světů jsou inspirativní nejen pro mou tvorbu, ale i pro komunikaci s nastupující generací, neboť z nich vycházím při vzájemných dialozích v ateliéru. Myslím, že kamenné školy, univerzity či akademie, jako je ta naše, jsou nesmírně důležité právě v této době, kdy se mnoho lidí domnívá, nebo tomu tak chce, že budoucnost je pouze v komunikaci přes virtuální sítě. Školu chápu jako nevyhasenající kmenové tradiční ohniště, kde probíhá kontakt generací, předávání zkušeností v jakémsi zasvěcovacím rituálu. Akademické vzdělání, které není k umění nutné, by nemělo studenta poškodit, ale naopak by mu mělo být k dispozici v jeho životní cestě. Člověk se může rychleji zorientovat, které informace může považovat za pramen a které za stoku, nebo prostě, které zrovna jemu jsou k ničemu. Umělec se musí řídit podle vlastní vnitřní zodpovědnosti tak, aby neublížil svými činy svému okolí a druhé bytosti. To souvisí i s palčivými otázkami současnosti. Umění může, ale nemusí být politické, avšak v momentu, kdy začíná sloužit hlavnímu názorovému proudu, hrozí, že se z vizionářství stane prospěchářství. Umění sluší, když je nezávislé a proti establishmentu. Když v zájmu objevení nového pohledu boří stereotypy a jde na hranu i za cenu nepohodlí. Nemělo by se řídit žádnými společenskými normami, předpisy a doktrinami, kromě lidské morálky a etiky, což je pochopitelně rébus. Nadchla mě například výstava Rodin versus Mapplethorpe před 20 lety v Düsseldorfu, která právě stereotypy bořila, a naopak mě kdysi šokovala výstava Muzeu čínského happeningu v Pekingu, která byla nesnesitelně za hranici humanismu. Snažím se vytvořit klima pro rozvíjení rozmanitých druhů talentů od extrovertních razantních typů, inklinujících k velkým formám, až po introverty, vyjadřující se intimní formou. Považuji za samozřejmé, že by posluchač ateliéru, budoucí umělec, měl mít možnost projít klasickou sochařskou výukou, práci s materiálem a osvojit si základní sochařské techniky. Výuka je tudíž individuální, pedagog zde funguje skoro jako metodik. Objasňuji, co mě v tvorbě fungovalo, a naopak upozorňuji studenty na paralely, aby se posluchač naučil postupně vnímat svoji tvorbu v kontextu českého i světového umění a tím podporoval svoji autentičnost. Máme svoje kořeny a tradice a důležitá je i skrytá kultura zděděná po předcích, neboť vstupujeme do široké multikulturní komunikace. Opakované expedice na Novou Guineu, které jsme uskutečnili spolu s malířskou fotografkou a experimentální filmařkou Barbarou Šlapetovou, vedly během čtvrtstoletí do nejzdálenější horské vesnice Mejne, do oblasti kmene Jalimek, kde jsme navázali mimořádný vztah s náčelníkem a s jeho spirituálními muži. Cílem našich výprav nebyl etnologický výzkum, nýbrž umělecká metafora, vyjadřující zázrak setkání dvou mentalit oddělených od sebe příkopem času. Z celonočních vyprávění a vzájemných dialogů u ohnišť vznikla kniha autentických rozhovorů pro činnost Černá, která dostala ocenění Magnesia Litera. Civilizaci nikdo neodmítne, pro lidi, kteří vlastní pouze pouzdro na penis či travní sukenku, přináší delší a lepší život. Ačkoliv příběh a okolnosti jsou jiné, podvědomě jsme cítili paralelu s naším dětstvím prožitém v Sověty okupovaném Československu. Komunistickou diktaturou nám bylo znemožněno cestování, nebyli jsme součástí svobodného západního světa s jeho postkoloniálními traumaty, naopak snílky ze západu fascinovala naše bizarně zakonzervovaná kultura v mnoha podobách. Na přání Papuánců vidět a pochopit, co to znamená být umělec, jsem v roce 2006 odlil ve vesnici Mejne tvář Báry před očima nejvýznamnějších mužů. Ti to chtěli vyzkoušet také, aby se stali hrdiny. Odléval jsem ruce největších bojovníků, nohu a hlavy velkých náčelníků, zvýzvenou hruď rádce a ruku nejšikovnějšího lovce se slibem, že v budoucnu přineseme zpět. Zdokumentovali jsme tak části jejich těl předtím, než se vlivem nového jídla a životního stylu navždy změní. Vysvětlil jsem Papuáncům, že sádra je druh bahna, které rychle stvrdne a vznikne pak otisk, podle něhož
jejich potomci uvidí, jací byli jejich předkové. To je motivovalo, protože jim na jejich poselství pro potomky záleží. Tehdy jsme tušili, dnes máme jistotu, že těch několik přátel bylo představiteli první kultury lidstva, která právě skončila jejich vstupem do globální elektronické virtuální komunikace. Proto jsem vědomě zvolil tuto historicky klasickou metodu, abych navázal na epochu úžasných světově proslulých vědeckých a humanistických činů národního i světového významu, romantických vizionářů a bojovníků za zrovnoprávnění ras okolo Hrdličkova muzea, jako byl sám profesor Hrdlička, Vojtěch Suk, Pavel Šebesta a další. Cítil jsem, že metoda používaná hojně v americkém sochařství, Segal, Kinholz a další, i v českém existencialismu, Kmentová a další, začleněná do mého metaforického sochařského jazyka, může otevřít pozorovateli novou imaginaci. Byla to pro mě výzva. Většina výjimečných osobností byla často v historii, během života i po něm, odléváno významnými sochaři. Dnes ve vědě i v umění tuto techniku nahradili digitální 3D technologie. Členové kmene vyjádřili přání poznat našeho velkého náčelníka Václava Havla, s nímž si náčelník Jan Livan nejen vyměnil naším prostřednictvím několik zásadních otázek, ale za účasti Václava Havla byly laminátové odlitky, části jejich těl umístěny do nafukovací kargosochy, v níž byly slavnostně předány zpět Papuáncům. V roce 2008 tak poprvé happening moderního umění splynul s rituálem přírodních lidí. Socha silná barva, kde se odletající hmota odlepuje z runwaye, tvořené fotografiemi zobrazující neopakovatelnou akci, formování tělesných schránek posledních přírodních lovců, kaše budoucího času, bílá tuhá plastická tekutina, která se táhne prostorem mezi fotografií a letícím tvarem, obsahuje odlitky částí těl těchto lidí, které se zároveň dodnes nalezají ve vesnici Mejne i u mladých studentů ve městě ve skřínkách v misijní škole. Socha silná barva je součástí cyklu Les, které působí jako dopravní kolaps duší. V řadě zaparkované měkké hmoty se drží horizontálních umělých kmenů tak, jako se duše upíná na osu své existence. Zároveň si na zádech nesou své osobní příběhy. Série soch tvoří vývojovou řadu, mající gradaci v podobě hmotného komiksu, obsahem základního tělesného elementu ve tvaru bubliny. Téma příběhu je nostalgie mizející divočiny. Důležitou roli zde hraje i ekologický apel, básnicky vyjádřený v momentu, kde se stromy tváří jako pravé a přitom jsou umělé. Co má být vertikální, je horizontální. Tvary mají zároveň evokovat bytosti, jako by kytovce vyplavené na pláž. Zajímá mě a často bývá i tématem našich ateliérových konzultací, kolik příběhů socha unese a jestli metafora je srozumitelná, či kde je prostor pro volnou interpretaci a kde je naopak třeba jasně formulovat. Na sérii Les navazuje cyklus, který zpochybňuje civilizaci a hledá balanc mezi živým a neživým, nazvaný dálnice, kde se fragmenty a symboly civilizace i technického pokroku rozplývají, propojují a mění v přírodní bytosti. Části aut ztrácejí svůj původní význam, unikají směrem k nebi a přírodě. Vnitřní hlas, křídla touhy. Dílo Ptáci ráje s Barborou Šlapetovou je o propojení mužského a ženského světa, sochy s obrazem, ale i technického s přírodním. Základem filmovo-sochařského objektu paralelně spolu je podélně rozříznutý automobil, strany řidiče a spolujezdce jsou v něm symbolicky zaměněny. Plující v novém kruhovém spojení časoprostorem paralelně spolu. Tento kruh rámuje záři filmového obrazu Barbory Šlapetové, promítaného na architekturu, ukazujícího jednoho z posledních pravěkých náčelníků přirozeně se procházejícího
uprostřed globalizační materie. Instalace je metaforou současného světa, kde se vyspělé technologie střetávají s archetypálními kulturami a náboženstvími. Kam směřuje toto vesmírné pravidlo a kdo ho řídí? Vedu své studenty k tomu, aby obsah díla určoval jeho formu. Je to dualita, která přinejmenším zpřehledňuje komunikaci se studentem v momentu, kdy si vyjasňujeme, co je formální a co naopak sdílné. Často o tom přirozeně mluví Tony Craig, že někde je prostě více obsahu a někde více formy. Dan Hirst naopak tuto dualitu odmítá, přitom jeho konceptuálně marketingový přístup prodává především luxusní formu prostřednictvím mrazivě vzrušujícího, znepokojujícího obsahu. Jeskyně je socha, kde se auto otvírá směrem do volné krajiny a ztrácí význam jako symbol každodennosti. Místo toho nabývá smysl nový a stává se přestupní sochou, kde se dálnice mění další sochařský cyklus horizont událostí. Nekonečný přítel a přítelkyně jsou přírodní bytosti, které se v láskyplném obětí jako radary otevírají časoprostoru budoucnosti. Figurativně pojatá materie se transformuje v nekonečnou energii. Horizont událostí a velké bezpečí. Skutečnost, že některé archetypy týkající se lásky, pospolitosti či přirozených přírodních principů se nemění tisíce let, sleduje v hmotě bod zlomu a změny stavu, protože z druhé strany je všechno jinak. Sochy jsou zároveň obytné skrýše, mužské domy, chatrče či symbolické části Mezinárodní vesmírné stanice ISS. Architektura, socha a design se v současnosti hodně prolínají. Dokonalým příkladem je například Thomas Hedwig, Jan Kaplický či Zaha Hadid. Je ale pořád dobré rozlišit mezi svítící sochou, obytnou sochou, ale i lampou či domem. Lukáši, dovolím si jen připomenout 5 minut ještě. Ano, už se chýlím ke konci. Ultra Supernatural je vyústěním čtvrtstoletí trvajícího projektu. Životní cesty vycházející ze skutečných příběhů a setkání s nejvýznamnějšími papuánskými náčelníky, kteří v průběhu času vyjádřili přání poznat toho, kdo stejně jako místní kmenoví kouzelníci dokáže létat do vrchního patra světa vesmíru. Došlo tak k setkání posledních pravěkých lidí s astronauty Leroyem Chaem a Koichi Wakatou. Protože si náčelníci při slavnostním předávání jejich odlitků v roce 2008 posteskli, že by chtěli mít i celá svá těla, slovy, máme radost, že nám váš náčelník Václav Havel posílá jako dary odlitky části našich těl. Je i možné mít i celá těla pro naše potomky? Proto jsme se rozhodli nejvýznamnější lídry kmene Jalimek roku 2017 naskenovat. Poprvé a naposled se v dějinách lidstva setkala 3D digitální technologie s posledními těly pravěkých lidí na této planetě. Někdy byla světelnost či moce optimální, jindy byly mokří od deště či potu, nebo je štípal hmyz a probírali zabití nepřítele. Šlo o čas. To vše ovlivňovalo charakter skenu. Autentická imprese okamžiku byla prioritou v sousoší piloti strom duchů, které tvoří oltář a je zároveň pomníkem posledním přírodním lidem na této planetě. Na podzim roku 2021 si poslední dva přeživští náštěvníci, Jan Livan a Kirik, potomci skenovaných, radostně přebrali bronzové sošky sebe sama. Terénní zkušenosti ze západní Papuji jsou pro mě velice cenné při nahlížení na současný dualizovaný svět, fáze zpochybňování. To, že digitální média a sociální sítě změnily a ještě změní vědomí lidstva a tvář umění, je jasné a viditelné. Umělec musí umět i vědět, aby se nespoléhal jen na informace či realitu zprostředkovanou, ale na realitu prožitou. Nabádám studenty, aby byli vzdělaní a aby se snažili nejen v hmotě upřímně a původně vyjádřit ke světu a k tématům současnosti, zvláště v dnešním
globalizovaném a povrchními sociálními sítěmi zmítaném světě, který hledá novou víru. Aby prožívali celou škálu tradičních i nových technologií, aby používali celou škálu tradičních i nových technologií a adekvátně k vyjadřovanému vzdělení, jako to dělali umělci renesance. Inspirací pro mne je například papuánský pojem, který vysvětluje já jako spolupráci těla a duše, kdy duše se projevuje tím, že když tělo spí, tak sny jsou zážitky duše. Důležitou roli hraje i stín, který po smrti odlétá jako špatná energie zpět do džungle. Další dimenzí já je, když duše ve snu myslí. Takže čtyřdimenzionální vnímání slova já. Robert Redford, herec a bojovník za životní prostředí, spojený s filmovým festivalem nezávislého filmu Sundance, se vždy zabýval otázkou, zda umění má sílu změnit svět. Věřím, že umění může změnit svět, který se nachází na dějinném rozcestníku v době dynamických změn. Umění může pomoci nasměrovat svět lepším směrem. Jsem o tom přesvědčen už jenom proto, že když chce někdo nastolit diktaturu či autoritativní moc, tudíž změnit svět k horšímu, potřebuje pro své záměry dostat na svou stranu vědce a umělce, aby pomocí pavědy a propagandy manipuloval davem. Umění totiž není dopravní provoz, abychom vyráběli kolečka do mechanismů, která budou dodržovat pravidla a předpisy a plnit funkce. Říkám to proto, že často slyším, že absolventi vstupují do uměleckého provozu. Vím, co je tím myšleno, ale nějak se mi to příčí. Je to složitější. Zní to, jako by umělci nemohli být asociální nebo excentričtí, a přitom výjimeční tvůrci se vyznačují autentickou objevnou cestou. Tak já to, co tady teďka jenom ukážu pár obrázků, to už je takový bonus, protože vlastně ty poslední cykly, to je pořád otevřený a dál na tom pracuju. Takže tady ukazuju tu vesnici, kterou navštěvujeme v rámci toho sledování tohohle problému očima umění. Takže to je ta vesnice, kam se vracíme 25 let a dneska už si tam vybudovali misijní airstrip, vybudovali si tam kostel a tady v rohu vlastně ty fotografie vidíte i školu. Kolem je džungle už vykácená, protože těch lidí v té vesnici je dvakrát víc a jsou odkázaný vlastně na město, na trh ve městě, kam se teď nemůžou zase dostat kvůli koroně. Dřív vlastně to bylo několik chatrček utopených v džungli, kde opravdu hygiena a strasti byly, i nástroje používané byly na úrovni doby kameny. Dneska všichni mají v ruce mobilní telefon, ty nejlepší značky. To je to sousoší vlastně, který putovalo do džungle, který vlastně sdílíme spolu, jak my, tak oni. To jsou ty náčelníci, poslední dva, Kirik a Jančeluku, z těch všech řečníků, s kterými jsme vlastně těch 25 let se dělili citlivě o ty poznání týkající se tohohle světa, takže teď si vlastně pro svý potomky přebírají ty sošky zase a tam je v rohu fotografie, jak to bylo v 90. letech a tady to je vlastně ten poslední nejstarší muž ve vesnici Kirik. A to jsou samozřejmě ty sošky, knížky a ty příběhy, tak jako vždycky opakovaně po letech to bylo předávané i zase lidem z té vesnice, kteří už žijou ve městě, v centrálních horách i na pobřeží, a takže tam to rovnou rozesílali zase na sociální sítě už dalším lidem, kteří buď to studují školy, nebo jsou i ve speciálních jednotkách indonéských. Já jenom upozorňuji, že jsme dvě minuty po stanoveném čase, jenom veďme to ke konci, jo, přednášku. Jo, takže já si myslím, že bych to mohl asi ukončit. Tohle je na závěr vlastně symbolický antropologický putovní monument Tour, vystavený v Noé Albertina v Drážďanech na terase Evropy, kde pod tím jsou antické sbírky. A v té budově Noé Albertiny tam právě v tu dobu v souvislosti s tím vystavovali umění totemových kultur nahoru od Vancouveru, Britské Kolumbie, současné umění vlastně indiánský.
No a v rohu jsem zase dal jako takový foreček, to jsou takový mikrosvěty vlastně, který jsem si dělal v době dětství za železnou oponou, kdy jsme očekávali, že bude třetí světová válka a že na nás poletí atomové rakety, tak jsem si vlastně celý svět jsem chtěl mít v krabičkách, až to přijde, tak abych si ho odnesl sebou. Tak to je asi všechno.